Čau lidi, já jsem Ondra Zehnal a chtěl bych vás pozvat na další ze série Top Gears Party. Ta další proběhne už tuto sobotu, 13.4. v Čisté u Rakovníku v Disco Gapa, kde se můžete těšit na mě, na Ondru Zehnala, hlavně a především na Kazmu, kterého znáte z Fine Rádia. Rozdáme vám spoustu krásných dárků a navíc jednoho z vás obdarujeme tímto krásným sprusunovým minibikem. Takže ještě jednou rekapitulačka. Sobota 13.4. Disco Gapa Čistá u Rakovníku. Čau. You ready?